Co dělat, když dítě zrovna odmítá čištění zubů a já už nemám sílu na nějaké hry? Jsou dny, kdy jsme vyčerpaní a fakt už prostě nemůžeme. Nechceme řešit hru, rituály a jemné vedení. Prostě chceme, aby si ty zuby zkrátka nechal vyčistit. A keď sa hnevá, kričí a uteká, máme nutkanie ho jednoducho chytiť, rýchlo to spraviť, aby to bolo za nami a hotovo. Tohle je normální. Nejsme špatní rodiče. Jsme v tu chvíli prostě unavení lidé, na které je toho už moc. Skúsme si dovoliť upustiť v tomto momente od dokonalosti a taktiež od násilia. Nebuďme na seba prísni. Zajtra vyčistíme lepšie. Prioritou je stále vzťah. Keď cítime, že smerujeme k správaniu, ktoré by tento vzťah mohlo poškodiť, skúsme sa na chvíľu zastaviť, predýchať a skúsiť to neskôr. Je skvělé, když oba rodiče jedou na stejné vlně vědomého rodičovství a střídají se v péči. Když jeden rodič nemůže a je těsně před výbuchem, převezme situaci rodič druhý, který má zrovna víc kapacity. Napadá vás k tomu niečo? Napíšte nám do komentárov a urobíme špeciálne video s vašimi otázkami a zážitkami.